vítáme vás v novém díle našeho oblíbeného podcastu, teda nás dvou oblíbeného podcastu, Rudá žeň. Vítá vás Jiří Pavlovský. A Štěpán Kopřiva. A opět se budeme věnovat detektivkám, kriminálkám, noáru a podobnému pokreslému žánru. Možná se časem rozšíříme a začneme dělat romantiku a já nevím, erotické romány se zmiňujeme docela dost často, protože většina autorů detektivek začíná tímhletím žánrem. A do toho dneska se budeme věnovat dvojici, kterou nedokážeme ani jeden z nás pořádně vyslovit, nebo jestli ty jsi to nastudoval? Já jsem se podíval na YouTube, jsou rozhovory s Maj Sjevalovou, kde se představuje a budeme to vyslovovat Maj Sjevalová Epervalo, protože ačkoliv se to tak vyslovovat nemá, a ona to vyslovuje jako Sjevalová, ale ve chvíli, kdy začneme říkat Sjevalová, tak budeme muset začít říkat Gunvald Larsson. A já musím říct, že musím asi někdy narýsovat čáru. Žádný šišlání tady nebude. Jo. No, takže budeme říkat Sjevalová s tím, že pro všechny švédsky hovořící posluchače víme, že to neříkáme dobře, ale prostě si nedokážeme pomoct a máme určitý jako morální zábrany. A lingvistický, bych řekl. Jako, v mém případě velmi, velmi velké zábrany. Ano. A no jasně, takže všichni pedanti takový, kteří nás koukají a trpějí, tak budou trpět ještě více, ale prostě to se nedá nic dělat. Já myslím, že všichni pedanti už jako odpadli, jako to, co tady předvádíme, ale, že by asi jako, že jako žádný pedant nevydrží. No ale třeba jsou pedanti masochisti, jako to máš taková ta kombinace a to se užívají tohle, ta bolest prostě k tomu to přináší. No a my jsme si pro ten díl vybrali Sjevalovou Válo, a tu dvojici z jednoho důvodu, protože jsme zjistili, že komunisti zabírají. To jsme za celou dobu, prostě komunismus funguje, jako jo. To jsem si za celou dobu své existence v komunismu nevšimnul, jako v socialismu nevšimnul, jako. Ale evidentně prostě Hemed byl úspěšný. Ano. Samozřejmě Velinský. Jako, Velinský nebyl komunist. Ale byl v komunismu, takže to se počítá, jako jo. A píše vlastně z komunistické, ano, to. A samozřejmě jsme říkali, to musíme risknout a teďka dáme jako zlatý hřeb. Zlatý hřeb, dáme dva švédské marxisty. A tohle bude hodně zajímavý podcast, jako protože myslím, že tady dojde ani ne tak rozporu mezi náma, ale dojde k celkem zásadnímu rozporu mezi tím, jak jsme ty knížky vnímali, když jsme četli poprvé a jak je vnímáme teďka. Takže to jako mám trochu jako pocit, že jako sám jako nevím, jak se s tím úplně popasovat. Takže to bude zajímavý. Nicméně než ještě přejdeme ke Švédům, tak tady máme naši nepravidelnou rubriku a sice dopisy posluchačů. Ano, ano. Tobě přišel přes vzkazník velice pěkný dopis od Lukáše Mikuly, který tam má hned několik témat, který bychom se mohli dotknout a kromě toho nás taky jako hodně chválí. Takže to je pozitivní, to je to podstatné. Když nás nebudete chválit a nějak nás hezky, jako, no to je jedno. Chtěl jsem říct, když nás nějak hezky urazíte, taky to bude dobrý, ale pak jsem si říkal, nebudu ty blbečky pozbudit. Teďka jsi to vyprovokoval, zasadil si první úder a teďka prostě to už, teďka to musí jako nějak reagovat. Jo, to prostě jako. Přesně tak, oni nemají to sebeovládání, jako mám já. Takže ten dopis. Zdravím. Chtěl jsem vyjádřit podporu a pozitivní ohlas na Rudou žeň. Naprosto bravurní vtipné povídání. Slyšíš, jako bravurní. Vždy se těším na další díl. Pro mě to byly dost neznámá jména, až na Francise, a to mám žán rád. Hold ani nejsou sehnání v knihkupectvích. A ačkoliv v bazarech normálně nekupuju, natolik jste mě nalákal, že jsem skočil na Knihobota, kde měl dostupný titul nejvíce a udělal objednávku. To je vlastně jako, to se dotýká toho, trochu toho, o čem jsme mluvili, když si, myslím, že tuším, že Martin Polák stěžoval, že vlastně nejsou v knihkupectvích, kde jsme vlastně jako říkali, že ty antikvariáty nebo bazary nebo knihovny, že jsou prostě jako řešení. Tak tady se to ukazuje, že jo. Já mám pocit, že na tvém profilu, Jirko, ještě někdo psal, myslím, že Martin Pajtok tam psal, že taky jako nakoupil náš společný kamarád, že taky tam nakoupil v Knihobotovi. Takže se děláme propagaci Knihobotu, no tak jako proč ne? Jasně.
On jako je vděčný za každý. Jo, to je za každou pomoc, taková malinká firmička, že jo. Spoilery v dílech absolutně neřeším, bez tak obratem vše zapomenu. Ideální posluchač. Čili jen chci říct, toho se taky nebojte. Bez nich byste neznali lidi, třeba ani nelákali. Tedy klobouk dolů, za mě opravdu smekám. Říkal jsem si, že by člověk mohl poslat nějaké peníze aspoň na kávu skrz YouTube, ale nemáte tam tu funkci ani zapnutou. Jen jako poděkování třeba by se našlo více lidí. Nemáme ji zapnutou a zapínat ji nebudeme. Zatím jako my jako tu monetizaci zatím jsme na úplně začátku, zatím to neřešíme jasně, vůbec. Jako, to je prostě jako na kafe ještě máme, jo, to zase jako jsme no. To zvládneme dobře. Jako na techniku možná, to by na studiu, že si pořídila, to už zase jako ano. To jsou jiný ty a to zase nechceme, to by bylo složitý. No, zatím jako děkujeme, ale zatím jako tu monetizaci my vlastně jako sami nevíme, prostě. Zatím to neřešíme. Tak alespoň chci poděkovat aspoň takhle. Mimochodem, je nějaká možnost, že by se do podcastu dostal třeba i Ed Brubaker? Podle mě by měl co říct. Já bych řekl, že jsme o něm možná i mluvili, nebo... Možná zmiňovali, možná mezi řečí, jo. No. Nebyl ještě přímo tématem, ale v podstatě... A my ho ještě nemáme naplánovanýho, ale jako mám pocit, že tak jako neoficiálně nebo něco v tomhle smyslu s ním počítáme. Trochu. Jakože rozhodně je to jméno, který je ve hře, i když jsme zatím ho neprobírali. Zatím se držíme těch knížek a Ed Brubaker se pohybuje hlavně v komiksu, dělá skvělý noárový a drstoškolní jakoby, záležitosti a kriminálky, že vlastně patří jeden z, jako, mezi nejlepší, možná je nejlepší komiksový scénarista, který se zabývá právě tímhletím žánrem. A jako dotaz by mě zajímalo nějaké povídání o současných autorech, jejichž knihy se u nás dají koupit. No, jako tak časem se k ním dostaneme. My teda musíme říct, že já neřeknu jméno, ale připravujeme jednoho celkem jako do budoucnosti, do blízké, jednoho jako současného autora. Jako připravujeme se na něj a čteme jeho díla. A v čase jako oznáme, takže minimálně jeden, ale myslím, že jich bude i víc. Takhle, ale jako stejně my jsme začínali od takových těch základů a to se musíme vrátit do minulosti, to nějak nejde, jo. To vlastně přece, taky pravda, pokud chceme budovat ten trošku ksicht toto pořadu, tak nemůžeme prostě přeskočit Hameta a takovýhle ty klasiky. Jo. Takže to je... Říkají lidé, kteří ještě stále neudělali Chandlera. Takže... Zatím se mi doma válí nepřečtená celá série od Folkra Kučera, jestli to tak čte, tak mě zajímá váš pohled třeba na něj. Otázka čistě do podcastu, kdyby se někdy probírali ještě žijící autoři. Lukáš Mikula. My se probírali Lihejna a Lihejn žije, tak to možná ještě dobře. A ty to Folkra Kučera znáš? Nebo já jsem ho nikdy nic nečet. Já ho viděl pouze ty seriály, který vlastně Babylon Berlin, který byl zajímavý prostředí. A ty knížky jsou děsivě tlustý. To by je trošku jako... Já si myslím, že detektivka by měla být tak 200 stránek maximálně, 250, dobře, když to přeháním. A takový ty jako, jak píše ta autorka Harry Pottera, takový ty 500 stránkový a Kučer má taky takový strašný bychle. Jako takový... Myslíš Galbraitha. Galbraitha, a to ještě jako nevíš, že 50% z toho je romantický vztah. Já nepsal, dobře, nebudu mít, ale jako, nějak jsem to tušil, jako, že to je romantika. Jasně. Že to je... A možná jsem jeden díl čet dokonce z toho, že to se zajímalo, jestli se zlepšila, nebo jestli prostě ona byla vždycky silná v detailech a v určitých emocích a takový ten, jaký ten globální příběh, že by tam měla nebo detektivku nějakou silnou, tak mi to nepřišlo. Ale jako já jsem čet skoro všechny, jako s výjimkou posledního dílu. Takže jako kdyby jsi chtěl doplnit Galbraitha, tak ho můžeme probrat, protože je to, já si myslím, že je to velice zajímavý případ. Protože bych řekl, že se jí to nedaří, jako ten Harry Potter se jí tak jako poved, že je to až jako trošku, když se díváš na to, co napsala potom, že si říká, že to byl jako zázrak, že prostě jako ona, tam se jí sešly všechny její jako silné stránky v tom Harry Potterovi, se jí sešly do jednoho a vytvořili prostě ten unikátní koncept. A jakmile prostě musí do těch knížek dát jako trošku nějakou slabší stránku,
například jako nepřepokladatelný detektivní příběh, a který měl být zároveň nepřepokladatelný a zároveň logický, tak už to začíná být jako trošku belhat. Jako v těch prvních dvou potrch na mě ty detektivní ty zápletky funguje docela dobře, protože jsem to nečekal. Protože jsem od dětské knížky nečekal, že to bude dávat smysl. Jo. A už jenom to, anebo že bude pracovat s nějakýma zvratama, nebo něco, že budou, někdo bude podezřelý a pak to nebude. Jo. To u dětské knížky tak úplně však nečeká. Jako a ona to, hlavně jako... dobře to maskuje tím, že vlastně ty potrovky jsou i několik žánrů najednou. Že jo. Je to prostě fantasy, je to anglický středoškolský román, je to detektivka. Dospívání, jasně. No, je no, to vlastně, jo, fakt je to solidní. Ale dosti o J.K. Rowlingové. A takže vlastně Kača, někdy se na ně možná podíváme, jo, ale prostě zatím jako myslím, že jedině co udělám, se podívám na další díl, na další sezónu jako a prostě tím myslím, že asi skončím, víš, možná časem možná budeme rádi. Hele, takže přejdeme... Já jsem ještě měl jeden dotaz. Jo, ty máš ještě jeden dotaz. Ještě jeden dotaz, někdo se ptá... Jako na mě? Nebo? No ne, na nás. Jako, jo, takhle, no, jako, ty máš připravený dotaz, ne že ty máš dotaz. No, já mám, někdo se tam ptá, a už nevím kdo, omlouvám se, na YouTube, ohledně si budeme dělat Gardnera. Já vím, kdo se ptá, se sám ředitel FBI Gordon Cole. Dobře. Tak v tom ten člověk má nick Gordon Cole? No jo, já vím, takže když se ptá sám ředitel FBI, tak mu musím odpovědět, to je jasný. Hele, určitě jo, já si myslím, že prostě to jsem mu i psal, samozřejmě to odpovědět, nemůžu neodpovědět řediteli FBI, ano. Ale je to fuška, protože ten člověk jako toho napsal za svůj život neuvěřitelný mraky, a měli bychom si aspoň přečíst nějakýho, samozřejmě prostě Pierre Mazena, nějakýho, kdo byl ten další? Doug Shelby a do třetice byl Bertlam a... Já bych to udělal, jako jsme to udělali s tím Westlakem. A sice, že bych Lama a Kůlovou, který psal Gardner po psaním A.A. Fair, tak bych ho oddělil a udělal bych A.A. Fair, abych udělal samostatně. To je to vlastně víc zesná škola, než to... Je to jiný, než ten jako Perry Mason, nebo ten Doug Shelby, což jsou vlastně právnický detektivky. Je to podle mě trochu podobný případ, ten Lam a Kůlova, jako ten Rex Stout, že vlastně si člověk, který píše víceméně klasický detektivní případy, rozhodne, že to trochu šmrcne tou drsnou školou, aby to dostalo nějakou šťávu. A výsledkem je takový jako zajímavý hybrid. Jo. A to v tom případě jsem odpověděl asi všem a myslím si, že se můžeme pustit. Takže do... Gardner ano, ale ne v nejbližší budoucnosti. No, to bude trošku víc práce. No, ano. Takže já jako první přečtu naši soupisku. Já si zdřímu zatím. musíš být aktivní, ve střehu, abys mě kontroloval. Takže Per Valo se narodil 1926, zemřel 1975. Maj Sjevalová se narodila 1935 a zemřela 2020. Poznali se v roce 1962. Ona byla v té době dvakrát rozvedená levicová novinářka, redaktorka nakladatelství a překladatelka. Nevím, jestli už v té době, ale později v své kariéře překládala z angličtiny, dánštiny a norštiny, což jsem si vždycky myslel, že ta dánština a švédština jsou hodně jako, umluvte můj laickou vsuvku, jsou hodně podobné jazyky. Ale vlastně asi nejsou, možná to bude něco jako čeština, slovenština. Já si myslím, že jo, no. Že to... Protože zrovna v té jedné, teďka nevím, myslím, že to bylo ve zmizelém policejním autu, se hovoří o jednom policistovi švédským, který si strašně rozumí, se svým dánským kolegou. A že vlastně nepotřebujou žádného překladatele, protože každý průměrně inteligentní člověk se domluví. No a pak si ho jednou pozve na chatu, že spolu stráví víkend, a když ten člověk chce rozsvítit, tak ten druhý vyskočí a přinese pivo a podobně. Takže zjistěj, že vlastně jako celá ta několik let budovaná image se jim rozpadne pod rukama. Takže začnou mluvit anglicky a zjistí, že se nesnášejí. Takže jako byla tohleto překladatelka, on, Per Valo, byl pro změnu levicový novinář, v té době ženatý, po celou jako dobu svůj ženatý, a co měli, okamžitě se padly noty, protože byli oba milovníci detektivek a oba marxisti. To obojí je důležité.
Dohodli se, začali spolu žít, dohodli se, že oni se teda nikdy se nevzali. Já vím, že ty jsi někde zmiňoval, někdy jsi napsal, že jsou to manželská dvojice a někdo tě opravoval. No. Ale to není jako chyba, jak jsi tam psal, že je to chyba tvého zkostnatělého pohledu na věc. Je to tak, že vlastně oni z nich tu manželskou dvojici dělali v propagaci ve Spojených státech, protože jako neměli pochopení pro švédské volné svazky. A aby to publikum to komunisti, tak komunisti, jo, ale prostě sex to jako odsaď pocaď. Jakože spolu žili napsí knížku, tak to ne. A já mám pocit, že se to obloukem jakoby tady to jako vrátilo k nám jako přes tu Ameriku. Jo, že mám pocit, že jsem to taky někde četl. Jo, jakože, to možná v nějakých třikrátkách těch doslovek to tam jako třeba já nevím. Je to možná, tak ty před internetem byly ty informace, prostě kolovaly jako trochu systém tichý pošty. Jak si padly do noty, tak začali osnovat plán, že napíšou, jako Sjevalová později tvrdila a nevidím jako důvod, proč jí nevěřit, i když, no, uvidíme. Ona potom ještě tvrdila nějaký jiný věci a já po nich trochu jako pochybuji. Ale je možný, že já prostě... Já jsem marxistka, co říkáš? Lže jako když tiskne. Ona tvrdila, že od začátku měli plán napsat 10 knížek a v podstatě, že to byl plán propagovat marxistickou ideologii pomocí populárního žánru. Což bych jim celkem věřil. Jo. To je takový jako opravdu jako plán, který v sobě má takovou tu marxistickou naivitu a nablblost. A zafungoval úplně skvěle. Ale on v podstatě není blbě, oni ze začátku dělají nenápadně, protože první knížky jsou... K tomu se dostaneme. Jejich základní inspirace, říká Maji Sjevalová, byl Dešil Hamed, co týče jako lakonického stylu a asi jako komunista, a Simenon, autor Negreta, ze kterého si vzali takovej ten... Smutek, taková ta, prostě máme tam město. Ale ten... taky jako takovej ten lidský rozměr těch případů, v podstatě, že každý případ je trochu jako menšinou větší tragédie, že jo? V podstatě jako i ty pachatelé, I ty oběti vlastně jsou především jako lidi, nebo ty policajti je nevnímají jako záhadu, ale jako především lidi, což je taky zajímavý. Ku podivu, jako když začínali psát, tak Sjevalová tvrdí, že neznali McBaina. Což mi přijde, jako v té době, když oni začali psát, tak McBain už měl na sebou nějakých 20 knížek o 87. revíru. A oni uměli oba anglicky. Takže a byli detektivkáři. Takže to mi přijde trochu zvláštní. Na druhou stranu pak jsem si říkal, jasně, ale my vlastně nevíme, jaký v tom roce 65, kdy oni začali psát, jaký vlastně měl ten McBain postavení na tom americkém trhu. Protože asi nebyl tak populární, jako je populární jako dneska, že jo, jako zpětně, když se na to podíváme. Takže je možný, že prostě McBain vycházel u nějakých jako menších paperbackových nakladatelství a že prostě přes tu Evropu do té prostě nedostal. Toho McBaina vlastně narazili teprve, když se začala těch švédské techniky překládu do angličtiny, začaly vycházet v Americe. A tamní recenzenti začali přirovnávat to McBainovi. A oni byli jako začali pátrat o tom, co to je. A sehnali si ho. Hrozně se jim zalíbil. A dokonce Sjevalová a Valo ho začali překládat do švédštiny od nějakého jako... Začali vytvářet konkurenci vlastně svým vlastním knihám. Jasně. A tak oni jako na tom, to je taky zajímavý, oni na tom nebyli nějak finančně, jako většinu ty své kariéry na tom finančně nebyly moc dobře. Takže si furt jako přivydělávali tady těma kšeftama. Jo. To má taky takovou jako trochu jako souvislost, že vlastně ten... Teď mi to vypadlo, teď jsem to úplně chtěl říct. No dobře, tak pojedu dál. 10 románů o zločinu se rozhodli, že napíšou. Začali v roce 1965, skončili v roce 1975, každý román jeden rok. Je to naprosto jako časově kontinuální, souvislá série. Postavy jsou o 10 let starší, než byly v prvním románu. Je to provázaný, odkazuje se tam v jednotlivých detektivkách se odkazuje na případy z minulých detektivek, ty postavy se vlivem těch vyřešených
nebo nevyřešených případů mění a posouvají. Mm. Z někoho se stávají, někdo zemře, někdo se stane z něj na základě toho lepší policajt. Mm. Prostě je tam opravdu jako velice pěkný vývoj. Psali to tak, což je zajímavý. Psali to po večerech, po práci. Po té, co uspali děti, to mě taky zajímalo. Každý měl nějaký děti. Jako ona měla dceru z jednoho z těch předchozích manželství a spolu si udělali další dítě, takže měli dvě. Uspali děti, sedli si do kuchyně a začali psát. A psali to tak, zajímavým systémem, že vždycky každý současně psal, jako psali zároveň, a každý psal jednu kapitolu. A pak si ty kapitoly prohodili a přepsali po sobě. Mm. A ještě, což taky bylo v jednom rozhovoru, než začali psát ten první román, tak zhruba rok psali na nečisto a ladili styl, aby ten jejich styl byl... Oni měli teda, říkali, že měli podobný smysl pro humor, podobný názory, podobný záliby jako detektivka, měli rádi podobnou konstrukci detektivní, ty zápletky. Ale samozřejmě, že chtěli, aby ten styl opravdu působil jako monolitický, jako že to píše jeden člověk. A já si myslím, že je to trochu na tom, respektive to si jenom tak jako dohaduju teďka, když ty knížky jsem čet s tím vědomím, že to psal, každý psal jednu kapitolu. Protože ty knížky jsou, ty kapitoly hodně stojí sami od sebe, o sobě, v tom smyslu, že jsou dost často pointovaný, jako ta kapitola sama o sobě je pointovaná. Jo? Že prostě jako tam proběhne nějaký třeba running joke a ten je na konci pointovaný. A pak se jede a další kapitola už s ní nepracuje. Jo? Takže, ale zase na druhou stranu, abych jako si to sám sobě vrátil, McBain, který to psal sám, pracuje úplně stejným způsobem, jak má podobnou strukturu. Zase na třetí stranu, McBain to dělal proto, protože to psal na přeskáčku ty kapitoly. Takže vlastně jako s tímhle se vyhýbal tomu, aby to provazoval nějak moc. Je tam jedna věc, kterou jsem se chtěl dostat později, ale ona souvisí s tou schopností psát ve dvou tím bizarním způsobem, protože to, je to fakt strašný peklo. To znamená, že oni založili v podstatě ten nordický noir a jeden z základních prvků nordického románu, nordického noiru, je to, že tam nejsou žádný přirovnání, žádný metafory. Že ten jazyk je poměrně jednoduchý. Nesbo by s tebou nesouhlasil. Já si fakt myslím, že Nesbo tam taky nemá Nesbo, tolik. Nesbo jich tam má, jak, aspoň z mýho pohledu, jak nasráno. To je prostě styl, kterému já říkám vyšívání a který úplně jako bytostně nesnáším. A já říkám pocit, co jsem čest těch, jakoby, že jsou takový spíš jako, drží se hodně při zemi. Ale máš pravdu, co se týče Stiga Larssona. Tam je to, ale já si taky myslím, že je to možná taky trochu tím, v tomhle případě konkrétním, že ten Larsson taky vycházel z novinářského prostředí. Jo, já říkám, rozhodně jako je braný, jako že nordický noir je prostě žádný metafory a za další prostě hodně se drží těch policajtů. Že snaží být co nejcivilnější, jo, že vlastně a na druhou stranu mají takový ty bizarní vraždy, což je i tady vidět v tom Siovali Válo. Jako ano, ale to nebylo hned, to nebylo hned, jo, nebylo to hned začátku. Já jenom dodělám zbytek. Životopisy, přesně tak. Kromě toho, že Valo pracoval se svou partnerkou, tak napsal samostatně ještě několik dalších románů. Většinou ty romány byly politický. Například Pověření k sebevraždě, který jsem čet dokonce. Je to o chlápkovi, který dostane za úkol figurovat jako ve vyšších patrech politických nějaký, mám pocit, že jihoamerický země a chystá se na něj atentát, proto se to jmenuje Pověření k sebevraždě. Někdy taky ty politické romány měly přínesy z sci-fi, Vražda v 31. poschodí nebo Ocelový skok mezi sci-fistama a tady celkem jako známý v 80. letech. Per Valo se vlastně nedožil konce té série, protože zemřel na rakovinu slinivky ve věku 49 let v roce 75, kdy vyšel poslední díl Teroristi. Oni to dopsali to nějak, jako dejme tomu, v únoru, v červnu zemřel a na podzim to vyšlo. Takže vlastně se toho nedožil, ale nicméně se mu podařilo tu sérii se Sivalovou uzavřít.
Jsi si jistý těma 49 let? Roky? Já jsem viděl 48 a mně se to strašně líbilo, protože on umřel ve 48 letech a ona v 84. Jo, tak je to, skurvíš, nejsem, prostě, nejsem, tak, si, nejsem si tím, nejsem, ne, nejsem si tím jistý. Tak v tom případě v rámci prostě takový tý hezkého prostě otočení čísel prostě bych se držel těch 48. Ale no, nejsem si tím jistý, takhle, jako kdyby se to počal na roky, tak je to 42 let, ale nevím, jak je to, jako co či měsíců, jestli mu už byli, jestli měl, na rok, měl po narozeninách, neměl, to nevím. Byla ty knížky, které oni vytvořili, byly, jako, jak už si správně řekl, vlastně založili celou severskou krimi. Nikdy předtím, ta severská krimi vlastně neexistovala předtím a oni vlastně vytyčili všechny ty základní prvky, což je, jako kdybych to měl opravdu nějak jako super hrubě shrnout, tak je to, je to vlastně jako taková jako taková morbidní spektakulárnost ve vraždách spojená s kritikou společenského systému. Kdybych to měl jako opravdu, jako to jsou dva takový pilíře, na kterých ta nordická krimi stojí a oni teda k tomu ještě přidali tu policejní procedurálku. Ale člověče, já mám pocit, že když o tom přemýšlím, tak dost často ta severská kriminálka je spojená právě s tou policií. Že tam málo, že nespomínám si, asi určitě existují, ale nějakou severský román nebo severskou detektivku, kde byl soukromý detektiv. A já si říkám, možná je to ten úspěch, ten důvod toho úspěchu u nás, protože jak tam není moc těch metafor a jak jsou to policajti, tak je to daleko civilnější pro českýho čtenáře, a že daleko víc je to pro ně takový jako obyčejný. Navíc ty hrdinové jsou omlácený dost často, jo, rozvádějí se nebo děti nenávidějí, chlastají samozřejmě, tak to je povinnost. Jako. Kdo chlastá? No, já myslím, že skoro všichni, jako, dobře, ve Sihovalový válu ne, tam smrká. Jako, jo, akorát, takhle, jako, jo. No, jasně, právě. Já jsem myslel, že mluvíš specificky. Já mluvím celkově, jasně. Že jsou v podstatě takový, jo, rozumím. Že jsou většinou času nešťastný, to je taky jako takový základ, to je tady i vidět, jako, že prostě jsou, že všechny ta práce nenávidí svoji práci a nenávidí, co musí dělat a snaží se prostě z toho vypadnout a tak. A do toho vlastně jsou ještě takový ty, jak se říká, ty bizarní zločiny, jo, taková, ty to vyvažujou tohle, přidávají tomu tu zajímavost. Jo. Ono vlastně to bylo tak, že ty bizarní zločiny nebyly od začátku. Oni vlastně, nebo jako takový ty opravdu, jako že to osolíš ten zločin. Jo. Mm-hmm. Vlastně první tři knížky, to znamená Rosien, Muž, který se vypařil, muž na balkóně, jsou vlastně poměrně komorní vraždy. V tom smyslu, že tam jde většinou o jednoho mrtvýho. V Rosien jde o tu americkou turistku, v Muži, který se vypařil, jde o toho novináře, který údajně zmizí, se vypaří v Maďarsku, v Budapešti. A v Muži na balkóně jde o vraždy malých, je tam vlastně ten pedofilní vrah. Takže vlastně jako... A v první rozhledná se sexuální vražda. Ano, takže vlastně... já se dostanu k typologii jejich pachatelů. Okay, jdi do toho. Ale vlastně první opravdu jako taková excesivní, atraktivní vražda je ve čtvrtém díle, to je ten noční autobus, kde teda je vystřílený noční autobus. Ano. Mimochodem to je typicky český název, protože ta knížka se jmenuje Smějící se policista. A tak byla i adaptovaná Američanama v roce 1973, kdy Martina Becka hrál Walter Matthew. On teda se nemenuje Martin Beck, on se jmenuje, myslím, že Jake Martin se jmenuje v té adaptaci a režíroval to Stuart Rosenberg, tuhle adaptaci, který předtím režíroval s Paulem Newmanem Friera Luca. Já jsem se na to podíval minulý týden, protože jsem si říkal, to by mohlo být zajímavý, protože jednak mám rád Waltera Matthewa, v těch jeho, mám ho samozřejmě rád jako v těch komediálních rolích, většinou s Jackem Lemonem, ale mám ho rád i v těch nekomediálních. Myslím si, že třeba Taking of Pelham 1-2-3 je úplně jako skvělý film. Stejně jako Charlie Warwick od Dona Siegla. To jsou jako fantastický jako Hillary. Ale tohle to teda nepatří k těm dobrým. Vlastně oni to hodně, ty Američani,
to hodně zpracovali takovým jako, jak se snažili v těch sedmdesátkách o takový ten realistický styl, tak ten realistický styl se projevoval tak, že že je to všechno takový jako špinavý, hnusný a policajti na sebe furt jako nervózně křičej nebo se na jako utrhujou jo, a vybuchujou v emocích nenávistných a podobně, což tenkrát zřejmě bylo jako hrozně jako edgy, ale z dnešního pohledu je to spíš jako otravný ale asi největší chybu vidím v tom, že zatímco v tom nočním autobuse, tam je ta západka úplně skvěle vystavená, že vlastně se k němu dostanou sérii, k tomu vrahovi opravdu logických kroků, který jako na první pohled nikam nevedou, ale vlastně nakonec ti všichni zaklapnou. Tak tady ho usvědčej tak, že ho prostě jako se rozhodnou, že vlastně proti němu na něj nic nemají a rozhodnou se ho jenom psychicky šikanovat. Třeba mu přinesou fotografii do práce, aby jako s nějakým jeho člověkem, o kterém oni si mysleli, že s ním spolupracoval, jako spolupachatel, že byl. A doufají, že on prostě se prozradí, udělá něco zbrklýho. Nebo prostě přesvědčí nějakou ženskou, aby mu zavolala do kanceláře a tvrdila, že je někdo jiný, aby ho zase jako aby ho přiměla, aby se odkopal. A končí to opravdu jako super pitomně, protože on, jako jim se to podaří a on jediný, co udělá, že se nesamopal a nevystří další autobus. Takže to je jako, já chápu, že oni potřebovali nějaký jako finále, že jo, jako pořádný. Ale je to teda, a v tom autobuse ho jako Walter Matthew a Bruce Dern, který tam hraje Gunvalda Larsona, tak ho, nebo tu postavu, tak ho jako rozstříleli, no, a je to úplně jako hovacký, no. A mimochodem, ty ve Švédsku jsou ty romány natolik populární, že existuje jako x adaptací, který jsou více či méně povedení. Teďka nedávno, ještě loni existuje švédský seriál, který se jmenuje Beck, kde už ten Martin Beck teda vypadá, jakože má vnoučata a je opravdu jako nad důchodem. A Gunvald Larsson je tam takovej mladý edgy viking, který furt někde křičí a dělá hrozný problémy a je takový prostě jako, je takový utržený z řetězů prostě. Jako. Takže to je, a jiný postavy tam teda nejsou, jsou tam jako dost jako, takový jako emancipovaný ženy a podobně. Co jsem teda aspoň jako pochopil z toho mála, co jsem viděl. Takže to jenom bych dojel k tomu, ale jako abych se vrátil k tomu, co jsem načal, tak vlastně první v tom nočním autobuse je poprvé taková jako velká atraktivní zápletka, že opravdu jako chlápek vystřílí samopalem celý noční autobus, to znamená, já nevím, kolik to je, asi 8 nebo asi bude něco takový, no, 8 mrtvejch, no. A to je vlastně klasická severská zápletka, která zůstala až do dnešní doby. To znamená, že člověk zavraždí půlku Stockholmu, aby zamaskoval smrt psa. Jo, to je vždycky takový to, jako prostě potřebuju, jaký je nejlogičnější způsob, když si zabít člověka. No, hodím bombu na stadion, jako, nebo takovýhle. Prostě to je jako logické řešení Švédů prostě jako na všecko. Ale to je zase, jak jsme se o tom bavili, myslím, že dokonce už v prvním díle, je to ten model Agáty Kristý vraždy podle abecedy. Jako ukryj vraždu mezi jiný vraždy. A tvař se, že to je šílenec. No jasně, jasně. A tady to je přesně, jako od začátku asi do poloviny knížky se pracuje s hypotézou, že to je vraždící šílenec podle amerického modelu. Studují se tam americký psychologický modely smrtících hromadných střelců. A teprve ve druhé polovině vlastně si řeknou, tak dobře, tak když to nikam nevede, si řeknou, dobře, tak toho vraždícího psychologického střelce dáme tady jako do šuplíku, aby jsme ho tam měli jako po ruce. A pojďme pracovat s verzí, že teda jako to byl chladnokrevně jednající vrah. Ale takhle, ono, já bych to s tou Agátou Christie se to nesrovnával, protože detektivky anglické školy byly hry, to byly křižovky. Tam se nesnažilo o realitu, jo. To znamená, vrah mohl zabít kolik těch lidí, aniž by to prostě člověk... V tomhle se to samozřejmě liší. Ale vlastně od téhle doby se od téhle chvíle, od toho nočního autobusu, protože ten noční autobus podle mě byl jejich první jako velký úspěch, protože což taky jako jsem zjistil, a když jsem se připravil tady ten díl, je, když vydali Roseanu a ty první knížky, ono to zase tak velký sukces nebyl. Dokonce ty lidi tam píšou, že ty staré dámy, které jako mám pocit, že tvoří většinu detektivního publika za každého počasí a za každé doby, tak jako zhnuseně ty knížky vracely, protože
byly příliš, ty knížky na ně byly příliš strohý, ponurý, násilný. Násilný a byl tam strašně moc jako policejních postupů, že jo? Nebyly tady v tom sexy. Ale ten Noční autobus, to byl jejich první hit, jako vysloveně jako bestseller. Tak oni vlastně si řekli, no tak v tom případě to začneme dělat takhle a hned v následním díle zmizí hasičské auto, vybuchne celý barák. Kde teda jako ty lidi řvou, hořící a skáčou a poblíž je Gunvald Larsson, který je teda se pokusí zachránit jako kolik jako může. A sám teda utrpí nějaký otřes mozku a podobně. A je to úplně ten samý princip, že jo, ten barák vybuch jenom proto, aby zabili jednoho člověka v tom baráku. Ale tam je to trošku náhoda, protože ten chlápek, co vyhodil ten barák do povětří, vlastně nechtěl, aby ten barák vletěl do povětří. On tam dal bombu, ale ta bomba by jako fungovala jenom jako nějak omezeně, ale on si ten člověk, který byl vyhozený do povětří, ve stejnou chvíli se rozhodl, že si pustí plyn. takže ten plyn tomu jako hodně pomohl. No, takže to vlastně taková jako trochu náhoda. No a potom už ty zápletky jeli, Sefilská bestie, tam vlastně jde... Tam je ostřelováč. Vrch policajtů, že se střílí tam jako... Vrch policistů vlastně jde celá země jde po jednom člověkovi, že jo, policejní složky pořádají opravdu jako hon na člověka. V teroristech tam dojde k vraždě ministerského předsedy, jako suše úplně. Takže prostě jako... Vlastně jediná, co je atypická, a tu jsem ten záhr zamčeného pokoje, která je vložit taková ta... No ale tam je zase druhá linie těch bankovních lupičů, že jo? Který jako, to je tam ta atraktivita. Jo. Jsou tam profesionální bankovní lupiči, který se, takzvaná speciální bankovní skupina, s Gunvald, vedená buldozerem Olsonem, jako státní návladní s mimořádně špatným vkusem na kravaty, tak se je snaží jako potřít a vtipný je samozřejmě ten, já si myslím, že Záhra zamčeného pokoje je v podstatě jejich nejironičtější knížka, protože tam dojde k vyřešení vraždy, za kterou ten pachatel není odsouzen a je naopak odsouzen za něco, co nespáchal, z čehož on je úplně jako jurodivej, protože nechápe, co se děje. A ta pachatelka tý banky, je to bankovní lupič, při který dojde ke smrti, a ta pachatelka spokojeně unikne a dožije svůj život pravděpodobně jako v luxusu a pohodě. Mimochodem ty bankovní lupiči z toho taky váznou docela dobře, taky nechytí. Takže tady ten prvek, ten atraktivní, zastupuje tady ta složka. Je tam kromě toho, že v těch knížkách došlo k tady tomu jako zvratu v tom ve smyslu toho zatraktivnění těch zápletek, tak došlo ještě k jedné věci, a sice, že, jak si správně předtím říkal, ten marxismus, který byl opravdu velmi plíživý v těch prvních dílech, opravdu jako třeba v Nočním autobusu bych řekl, když jsem chtěl tu knížku, tak společenský kritiky jsou tam tak, já bych řekl, dvě stránky. Jo, z celého toho počtu. Mimochodem ty knížky, což je taky jako super, jsou psaný velice stručně, rázně a až na jednu výjimku, nebo možná dvě, jsou velice krátký. Řekl bych, že mají jako po 200 stránek. Poslední knížky mají tlustší už, vlastně to. Jako teroristi mají dvakrát tolik podle mě stránek, než třeba, dejme tomu, Zmizelé hasičské auto. A takže došlo postupně k tomu, a já bych dokonce řekl i kde, jako položil bych prst přímo na tu knihu, kde k tomu došlo. A to je podle mě Policie po mopie. Tam prostě se rozhodli, že ten marxismus teda pořádně ohulej. Už byl úspěšný, takže už se mohli dovolit. Jako už to je takový... Jednak, možná taky jako další teorie je, že vlastně si jako mnuli ruce, jak jim to pěkně jde, a pak zjistili třeba po 4 knížkách, že si toho nikdo ani nevšiml, že tam ten marxismus je. Tak si řekli, no tak to musíme jako pořádně jako okouřit. To je jedna věc. A pak já mám ještě jednu teorii, proč jako k tomu došlo právě u toho zmizelacického auta, který vyšel... Co? Říká po mopě. Jo, promiň. Policie po mopě, která vyšla v 71. V 71. Peru Valovi diagnostikovali rakovinu slinivky. Takže jako asi mu začalo být jasný, že jako když bude mít kliku, tak to dopíše. Ale možná ne. A
možná tam proběh ten zlom, že si řekl, no tak musíme... Musím něco říct, jako ten, musím... Ten marxistický manifest musí být, jako jo. Musí ho po sobě zanechat. Protože ona říkala, Sjevalová, že teroristy v podstatě už psal celý sám. Mm-hmm. Jako vlastně ne na smrtelný posteli, protože on seděl u toho stolu v kuchyni. Mm-hmm. Na smrtelný židli. Pod Morfiem. A ona to po něm jako jenom redigovala. Mm-hmm. A já mám pocit, jako ty teroristi, tam jako je ten... Jestli dejme tomu je v nočním autobusu marxismu 4%, 5%, tak prostě teroristi to je 85% marxismu. Já jsem před vrha policajtů, tam je takových 70%, nebo 60%, jako tam už je to hodně. Je tam, já tak mám, pro mě se to nejdřív objevilo v, co je to za knížku, jo, to je v tom, z ty saferský bestii, která byla dobrá, která jakoby jako a, je tam vždy chlápek, který zastřešil a střílí po policajtech, má odstřelskou pušku a brutální vraždy do toho, takže to vypadá docela efektní. A tam člověk narazí na takovýhle věty, já se pokusím přečíst. Člověk, který vztáhne ruku na policistu, je vždy dopaden. Ne proto, že by veřejnost sympatizovala se státním aparátem, jak je tomu například v Anglii nebo v socialistických státech. Tak to se všechno zví věci, jako jsem si tady všichni milovali ty policajty, prostě to, nebo pak ještě někdo říká, tady nejsme v Moskvě nebo v Pekingu. Tady nečtou sedláci Gorkého a policajti tu necitují Lenina. Tohle je potrhlé město v šílené zemi. Takže takový to fakt jako jsou... Ale nejen tady tím stylem, ale v podstatě i výběrem jakoby typů typů vrahů. Jo. Vlastně v té první polovině těch desetirovaných zločinů vlastně máš, jak správně řek, sexuální delikventy ve dvou případech. A nebo jako prostě lidi se sníženou příčetností. Mm-hmm. A nebo prostě člověka, který se dostal, to je ten novinář v tom který se dostal do úzkých. Ale vlastně oni v té druhé polovině, tam ještě taky to, že oni začali hodně kombinovat dva případy v těch knižkách, že se tam řeší dva případy, na rozdíl od těch v té první polovině. No, takže vlastně začínají tam být, začíná tam být to, že vrah je skoro vždycky, jeden z těch vrahů, co se v té knížce, je skoro vždycky oběť systému. Jo, je to prostě chudák, který ho ten systém dotlačil do tak šílené pozice, že už prostě jako neví co, tak jako se zkratuje a dá se na cestu násilí. To je podle mě, jak ten chlápek v policii pomopije, který prostě sestoupil po tom společenském žebříčku díky hnusnímu jako kapitalistovi tak hluboko, že když potom jako náhodou jel kolem hotelu Savoy a viděl ho, jak on si tam sedí a debužíruje, tak prostě vzal pistoli, vešel do té restaurace a střelil do hlavy. Jo, prostě jako vyskratoval. I v té sefalské bestii ten policajt... Je to taky, no, vlastně můžu zasmrt, tam je to klasická pomsta, že tam mu zničil život a prostě policie mu... V těch teroristech, tam jsou dokonce dva takovýhle případy. Mm-hmm. Jednak ta holka, co zastřelí toho ministerského předsedu, to je typická jako oběť systému, která jako nechápe vůbec, co se děje a je dotlačená úplně jako do... jako tvrději oni do takové situace. A pak je tam chlápek, který pracuje jako zahradník, což myslím, že je jako vtip, že vrahem je zahradník, pro pornoproducenta. Yeah. A ten pornoproducent mu je, a on tam jako má ten domeček a tam vychovává dceru, ale chvíli, kdy je tý dceři asi 15, tak ten pornoproducent prostě začíná dávat drogy a přesvědčí prostě pod tady tím jakoby, pod tady tím cukrátkem drogovým, aby začala hrát v jeho pornofilmech a prostě z ní udělá, úplně jí zničí, prostě jako ona končí někde jako prostitutka, svetovaná troska. No a ten její otec se prostě jako rozhodne, že se mu pomstí a rozmlátí mu hlavu a jedna z postav o tom to komentuje, byl to obyčejný dělník, který se pokusil vrátit ránu kapitalistické svině. takže myslím, že ten, že jako tam je to celkem jasně řečeno. Čeče, půjde, tak říká, to je major Zeman tohle z toho už, jo, to je taková jako... A ono i v těch, jak to stoupá, že ty vrahovi policajtů, ano. Tak tam vlastně policie staví nějaký lupiče kvůli tomu, že myslí světlo. A je tam vyloženě vidět, přestože je to klasická scéna, kdy jsou tu lupiči a policajti, že ty policajti jsou ty zlí a který prostě jako nutějí a vlastně můžou sami. A ten jediný policajt, který přitom zemře, je vlastně ten, který se někam zbabile schová a píchne ho sršeně a ono to umře. Jako, no, takže vlastně ani ty
sice po něj střílí po těch policajtech, ale v podstatě ty policajti jsou za A zaslouží a za B stejně prostě jako je to, stejně je to prostě jako jsou v tom nevinně ty zlý, jo. A samozřejmě tam ten kluk, který utíká, který se snaží jako prostě přežít přes to, že jako, protože po něm všichni jdou, jo. Takže vlastně taková, já se ještě podívám tadyhle, jo, tady je ta věta. Spousta nevinných lidí byla odsouzena, jo, když prostě si, on pořád zvažuje, proč se vlastně dal tu dráhu zločinu, že to může jako ten systém, jako ano. Tak a proč vlastně to udělal a proč vlastně jako, co to s tím udělalo. A spousta nevinných lidí byla odsouzena k přísným trestům, zatímco skuteční lumpové, kteří sají peníze, pracovní sílu a chuť do života svých spoluobčanů, si chodí po svobodě. Jo, je to fakt jako, ale aby jsme se vrátili, on to působí, to nedáváme strašným způsobem, ale oni to psají dobře, jako ono prostě, ty poslední už tolik ne, ale třeba, když jsem četl ten noční autobus, i když jsem četl třeba ty, co to bylo, to potom jsem četl noční autobus a četl jsem Safarskou bestii, tak to je velmi dobře napsaný, má to odpich, má to spát, jo, je to vlastně... Hele, jako jak jsem říkal, v tom nočním autobusu jsou dvě stránky tady toho, na konci má Gunnar Larson proslov o tom, jak skuteční svině jsou ty nahoře. Mm. Ale což jako zase na to stanu, on si to může dovolit, protože on je sám z rodiny, která jako je, patří k těm horním 10 000, a on tu rodinu jako na ní plival a dělá jim prostě všecko možné, jenom aby ponížil. Dal se k policii například. Takže to, jako třeba další typ pachatelů, který se tam vyskytuje v nočním autobusu, ve vrahově policistů, a určitě bychom přišli ještě na další, jsou právě tady ty z té vyšší vrstvy, ty hnusný jako predátoři, ekonomický, který si myslí, že jim všecko projde, ale neprojde. Neprojde, protože policie tě chytí. A poslední, který do toho, zdánlivě, poslední typ jako antagonistů, který do toho jakoby zdánlivě nezapadá, ale taky zapadá, jsou profesionálové. Už ve zmizelém nacistickém autě, kde je tam lisabonský nájemný zabiják, to je ten, co vyhodí do povětří ten barák. A jako občas, a pak se tam jako, a vlastně tady ten jako typ pachatele objevuje průběžně. Například v teroristech, jsou to samozřejmě jako profesionální teroristé, dva Japonci, jeden Jihoafričan, pochopitelně, a jeden Francouz. A když prostě je zatknou, tak Gunnar Larson řekne, nebo jako prohlásí, že to jsou kapitalističní teroristé financovaní prohnilými režimy. Takže jako jen zdánlivě tyhle ty profesionálové jako jsou apolitický, ale jako Gunnar Larson na to opět přijde. Hele, ono je, já jsem s tím měl trošku problém s těma pozdějšíma dílama, že je tam strašně vidět, že oni píšou detektivku z policijního prostředí, ale přitom policii v podstatě nenávidí, že policie je prostě pro ně symbolem zlého systému, ano. A která je hlavně o to, aby mlátila ty demonstranty, kteří bojují proti válce ve Vietnamu, ano. A dalším takovýmhle hodnotným věcem. A vlastně takový ty hlavní hrdinové jsou tam spíš u té policie spíš náhodou a jsou z toho nešťastný, jako jo, je to takový to, ano. Jako je tam zaval, dokonce jeden pořád zvažuje o tom, že odejde a v předposlední díle odejde skutečně od policie. Leonard Kohlberg. No, takže vlastně je to takový, jako ta policie je brána jako zlo, což je takový, takže ve chvíli, je braná jako represivní složka prohnilého systému. No. Takže ve chvíli, kdy má zasáhnout někde, tak je to obvykle buď komický, ano. Anebo prostě neschopný, anebo agresivní, nebo nějakým způsobem, jakoby... Oni tam vlastně vytvářejí, v každý ty knížce počínají, řekl bych, právě tím nočním autobusem, jsou policisté, který potom procházejí těma knížkama jako průběžné postavy a postupně přibývají, který jsou naprostý idioti, flákači nebo kreténi. A figurují v nich, v těch knížkách, hlavně v té druhé polovině, čím dál víc. A dokonce to jde tak daleko, že oni si to samozřejmě uvědomovali, že tam tenhle ty postav mají. Takže v teroristech Gunnar Larson sedne a se píše něco, co mu říká SD. A kde jsou všechny tady ty postavy jmenovaný. Boz a Chrisson, Kvant a Christian. Kvant zemřel, Safarské bestii, Kvastmo a Christianson a tak dále. A
když se ho Martin ptá, co to jako má znamenat, tak říkal, to jsou lidi, kteří nesmí být při návštěvě toho amerického senátora, kde hrozí teroristický útok, nesmí být připuštěný k ničemu důležitýmu. Jako jo, ty musíme zavřít někde na stanici a nechat je tam hrát piškvorky. A on říká, co znamená to SD, to je seznam debilů. A bohužel někdo ten seznam veme, myslí si, že SD je speciální družstvo a pověří je ochranou ministerského předsedy, tady ten tým. Je prostě ten největší. Dali dohromady prostě největší idioty, který se v té sérii vyskytli. Pověřili ochranu ministerského předsedy a ten ministerský předseda logicky zavražděný. Takže prostě jako nemůžu jim upřít smysl pro opravdu jako dlouhodobou pointaci. To jako rozhodně. Jo, jako když jsme se o tom bavili, nakolik se inspirovali tím 87. revírem nebo neinspirovali, tak nás právě samozřejmě napadlo, nebo mě napadlo, tak je to spojení té komické dvojice, která je Monoghan a Monroe je v 87. revíru. Tady je to ten Quanton a Christian, co nebudu to vyslovovat. Ale oni jsou v podstatě, na rozdíl od Monoghana a Monroe, kteří jsou vlastně spíš takový kibicátoři, kteří vždycky objeví zahlášku a se zmizí, nebo přebudou nějaký dialog a prostě ten zmizí z děje, tak ty jsou dopět debilové, ty hlavní hrdinové, tyhle se dvě postavy. Zajímavý to, že jeden z těch debilů umře, což prostě je takový atypický trošku, jo, že vemu komickou postavičku a zabijou jí. Ale jako musíme přičít k dobru, že Sivalo a Valo jsou výrazně jako, pokud nejde o systém a obětí systému, tak jsou vůči policajtům, jsou absolutně nesentimentální. Jo. Takže jako to zase. Policaj jako si zaslouží všecko špatný, co se jim stane, jako jo, ale to. A druhá podobný risk, který jsem viděl, jako takový ty. Jasně, máš tam hrdinu, který vyšetřuje Martin Beck, Steve Carella, tak a to nejsou si moc podobný. Je taková tam takový to, že je vždycky zajímavý, když máš mezi postavami někoho, kdo je trošku hajzl a trošku debil a ty nikdy nevíš, kam se to prostě vyvine, že jo? Tak je to Olive Weeks je v podstatě v 87. revíru, který je takový ten agresivní, který je rastický, který je nepříjemný, ale zároveň je to dobrý policajt. A tady je to podle ten Goodwill Larson, který je takový ten jako, taky je tak má takový ty, ho ten Martin Beck trošku nesnáší, protože je agresivnější, že jo, je takový ten já jako. Já si myslím, že takhle, máš určitě pravdu, ale myslím, že Goodwill Larson, nebo Larson, jak bychom měli správně říkat, je jiný, trochu jiný ty postavy, protože jednak je teda, jako má společnost s tím Olivixem, že je dobrý policajt, ale prostě Goodwill Larson je programově hovado a rád se chová jako hovado a zakládá si na tom, že se chová jako hovado. Je to člověk, který vlastně nemá vůbec potřebu, aby ho lidi měli rádi, což mu přidá. Já myslím, že Olivix o tom jako nepřemýšlí, protože jedná hodně jako intuitivně. A nejsou překvapený, že ho lidi nemají rádi, protože říkáte dobrý vtipy, že jo? Jako prostě. Když to Gunnar Larson, ale musím přiznat, tím se trochu jako dostáváme k tomu, kdy jsme to četli poprvé. Tak já, když jsem to četl poprvé v 80. letech ve svých, já nevím, 16, 17, tak to na mě obrovsky zapůsobilo. Protože vlastně jako se to vymyká trochu z takového toho, jak se obvykle píše literární postava. Tady se vlastně ty, i když ty postavy mají trošku společně, jak správně říkáš, s těma postavami 87. revíru, tak jsou posunutý víc do realismu v tom smyslu, že vlastně Žádná z těch postav není vysloveně sympatická. I třeba Leonard Kohlberg, což je nejlepší kamarád Martina Becka, což je hlavní postava, tak a vlastně je tam vylíčený, má správný názory marxistický a je takovej z té policejní práce rozladěnej, to je ten, jak odejde, že v tom roli policistů od policie, tak i ten je tam vlastně líčený jako celkem nesympatický, člověk s celkem nesympatickým chováním, který se vozí po svých podřízených, jako jenom tak, protože prostě je občas agresivní blbec. A občas je nespravedlivý, třeba zrovna k tomu Gunvaldu Larsonovi, kdy Gunvald Larson zachrání já nevím kolik těch lidí z toho hřícího baráku a Leonard Kohlberg se mu tam jako pak jako posmívá v té kanceláři. A Gunvald Larson, ovšem pravda je, že Gunvald Larson tam jako tvrdí úplný nesmysly. A teprve, když přijde Einar Ren a odvede ho do nemocnice okamžitě, tak se ukáže, že měl otřes mozku, takže protože mu spadne na hlavu nějaká cihla, že prostě přitom. Takže jako žádná z těch postav není uměle zesympatišťovaná. Není. A vlastně i ty vztahy mezi nima
jsou takový jako hrozně realistický v tom smyslu, že oni se nesnaží se nějak moc kamarádi a každej se především, což mi bylo jako, to pro mě bylo takový jako trochu, když jsem to četl v těch náctivnických, tak trochu zjevení, že vlastně důležitý pro ty postavy je dělat dobře svoji práci a tak jako trochu srát na to, co si myslí ostatní, protože jako buď to jsou to byrokrati, nebo prostě nějaký jako vlez do prdelkové, jako hlavně v té druhé polovně v tom policejním aparátu jsou, nebo nějaký politický prostě oportunisti, a nebo prostě jako nemáš potřebu, aby tě Gunnar Larsson měl rád, a Gunnar Larsson si to uvědomuje a jako xkrát tam někdo říká, když prostě komentuje jeho jednání s ostatními lidmi, říká Gunvalde, tenhle člověk taky nepatří do tvýho, jako tvých příznivců. A Larsson říká, jo, ten je čím dál menší. což je samozřejmě... Vlastně, s tím Gunvaldem Larssonem je tam ta opakovačka, že se mu pořád ničí to oblečení, že co má na sobě, vždycky se... To je samozřejmě vtipný, jako... vtipný v tom, že Gunvald Larsson se rád draze obléká. Takže má většinou přijde do práce v nějakým jako super, vždycky tam popsaný, jaká je to značka a z jakého to materiálu a že si to nechal buď to ušít, nebo že si to nechal dovíst prostě z nějaký země a vždycky je ten oblečení totálně zničený. Myslím, že nejvíc jako vrcholu to dosáhne v těch teroristech, kde jede do jihoamerické země, aby tam se podíval na protiopatření proti teroristům. A nechá si kvůli tomu tam ušít úplně nádherný oblek do tropu. Jako z chladivýho prostě materiálu. Prostě mám pocit, že bílej nebo něco takového. No a samozřejmě ten teroristický útok proběhne a auto, ve kterém jede ten prezident, vyletí do povětří a utržená hlava toho prezidenta spadne na Gunnara Larssona a úplně mu ten oblek zničí. A Gunnar Larsson teda na to reaguje poměrně lakonicky a podívá se na tu hlavu a říká, možná bych si ji mohl vzít jako suvenýr. A ten policajt, ten jihoamerický, co tam jako je, tak se na něj tázavě podívá, protože mu nerozumím, protože Gunnar Larsson rozumí švédsky a říká, ale rozuměl slovu suvenýr, tak si říkal třeba, ty Švédi jako jsou tady to trochu jako vysazení. Každopádně utržená hlava jihoamerického prezidenta je asi jako vrchol toho, jak Gunnar Larsson přichází o svůj. Ale když o tom přemýšlím, tak vlastně i z toho oddělení, kde tam je asi nějakých těch 5-6 pomenovaných postav, které se vystupují, tak vlastně Martin Beck, Larsson a ještě ten Kolberg jsou takový inteligentnější, ale ostatní, ten Ron je takový branej, že je spíš, že udělá svoji práce a není to žádná velká hlava. Žádný velký lumen. No. Žádný velký lumen, ten potom ten Melander, nebo co si pamatuje dobře, a taky vlastně takový ten spíš... Melander, no. Tam vlastně oni jsou charakterizovaný hrozně jednoduše. Fredrik Melander je charakterizovaný třemi věcmi. Za prvý, že má fantastickou paměť. V tom nočním autobuse je ta skvělá scéna, kdy tam má nějakého svědka. A ten jako říká, no já jsem toho policajta jsem ho znal a Melander se mi říká, no protože jste dělal vrátního tam a tam. Yeah. A ten se na něj zmatil a říká, a já si vás vůbec nepamatuju. Říká, no já jsem tam byl jen dvakrát a nemluvili jsme spolu. Takže to je jeho absolutně jako fenomenální paměť, kdy prostě jako co, jaký spis v životě přečet, tak ten okamžitě dokáže vylovit. A jeho druhá prostě velká vlastnost je, že zásadně je na záchodě, když se něco děje. Takže takhle jednoduše charakterizovaný a přesto máš jako pocit, že to stačí. Jasně, no, ale jako chci tím říct, že vlastně i ten okruh těch schopných policajtů ani v tom oddělení těch hlavních hrdinů není moc velké. Jako jo, taková... Ono je možná jako, jednak si to, mám pocit, že si to ty autoři uvědomovali a třeba v těch teroristech, tak tam ten Ren je vlastně pověřený nejdůležitějším úkolem, co týče ochrany toho amerického senátora. Takhle, tam je to vlastně zase opět ironický v tom, že jim se podaří zabránit teroristickým útoku a pak díky smečce debilů je zastřelený ministerský předseda, což za kterou část ochrany odpovídá někdo jiný. Jo, takže oni jsou čistý a no a Einar Ren je tam jako ten, který vlastně to má na triku a zvládne to bravurně a pak je tam úplně jako skvělá, ještě navíc Einar Ren, který teda nemá jako nějak moc velkou jako představivost a je vlastně takový jako nevýrazný. I kromě toho ještě jako špatný střelec, jako z toho tam tak jako si tam dělají srandu. A když ty teroristi teda jako zatýkají,
tak ty dva Japonci na sobě mají bomby s takovýma krabičky, s takovýma šňůrkama, kde chtějí, prostě stačí za tu šňůrku trhnout a vyletějí do povětří, prostě celý byt vyletí do povětří s těma policajtama. A když to, oni na to něco připravení, když to jako vidějí, jak ty krabičky vypadnou a oni se chystají trhnout těma šňůrkama, tak Uwe Larsson zavolá na Einara Rehna: Einare, šňůra! A Einar Rehn pozvedne pistoli a s nadlidskou přesností tu šňůrku odstřelí. Takže jako Einar Rehn má svůj hvězdný okamžik, jako trochu to potom schodí, že tam o tom furt mluví. Jako viděli jste to? Jako, pojďte chvíli mluvit o tom, co se mi podařilo právě. Jako, no. Takže jako i těm lidem, který nejsou, jako který oni nepopisujou nějak zvlášť jako machry nebo inteligentní, tak i těm vlastně dopřejou nějaký okamžik slávy. Další je ten Ben, nevím, jak se to čte, Skacke, to je jako ten mladý policajt, který by zmizel jasnický autu málem za příčiní smrt Leonarda Kohlberga, když spolu zatýkají toho libanonského nájemního vraha na letišti. A tak ten taky jako vlastně tím, že se na začátku je to komická figurka, která sní o tom, že jednou bude policejním prezidentem a tak trochu jako pár věcí jako posere. Ale vlastně v těch teroristech už je jako celkem jako zkušený policajt, který je hodně zatvrzelej a vlastně jako jednoho toho teroristu jako odhalí von čistě jenom proto, že neúnavně chodí po bytech a vyptává se tak dlouho, dokud jako na to nepřijde. A na konci vlastně zachrání, Martin Beck zachrání jemu život, jako jo, při té přestřelce. Jo, je to, fakt s těm postavám pracují takhle jako minimalisticky, ale funkčně. Ano. Byť jako častou strukturou, jak jsem četl toho Vraha policajtů, tak tam je to zajímavé, že první zmene Vrah policajtů, a čiž do poloviny knihy, a žádný Vrah policajtů tam není, jako je to pořád tam se řeší nějaká sexuální vražda. Ano. A Martin Beck je na nějaký maloměstě, kde nějaký hodnej policajt, takový sympatický, který takový ten malý městě, říkáš, jako evidentně na malém městě můžou být dobrý policajti, jako není to jako, není tak blízko vlády nebo něco takového. A jsou v kontaktu s tím prostým lidem. Ano, že takový to jsou taky dělnický v podstatě policajti. A tam je třeba zajímavý i to, že ten Martin Beck jako fakt není moc, jak jsme se bavili, že není moc příjemná postava, že takový suchý, takový jako odtažitý, že málo kdy prostě se s někým popovídá, že to chvilku trvá, než se vlastně začne být malinko příjemnější vůči tomu pohodu. Ještě navíc jako vlastně... A smrká první, pořád ještě jasně. Ano, má furt rýmu. A v první polovině té série má celkem jako nepovedený manželství, ze kterého se nějak jako nevyvlíknout, on se ani nesnaží vyvlíknout, on se snaží nějak jako neexistovat v tom manželství moc, jo? Jako spí v odlišní ložnici, v obýváku spí, a když prostě jako se jede na nějaký rodinný sraz, tak furt hledá výmluvy, jak se z toho vyvlíknout, že jo, asi mám práci a tohleto. A v těch posledních jako už si jako naplno přiznávají, mají dvě děti, že toho svýho syna v podstatě nemá rád, že jo, takže to taky není jako moc jako sympatický, jako postava, která jako se nemá ráda jednu ze svých dětí. Jako. Nemá ráda jednu ze svých dětí, no. A takže to je tak jako, ale jak říkám, já dokončím no. Ten, takže vlastně do poloviny se tam řeší ta, ten sexuální zločin, a pak jednou střih, a samozřejmě jediný zlý šéfové policie pořád chtějí, aby zatknul nevinnýho, což je mnohem zajímavý, že tam je jeden z podezřelých, je právě pachatel z Rozány, který tady už je osvobozený a teďka už je prostě po těch... Sexuální násilí. To je dlouho nebyl zavřený, když přemýšlíš, že to za 9 let. 9 let? No, něco takový, do toho se celkem si moc nemocení. Tak jestli dostal 20. No jo, jestli za dobrý chování a tak. takže samozřejmě on je pořád, oni samozřejmě chtějí, aby ho zatknul znova, jednou se to osvědčilo, tak prostě proč ne, jo. A pak najednou dojde k vraždě těch policajtů. A celý ten děj se podstatně říká úplně jinam. To znamená, v Martinu Beckovi už tam skoro není ani slovo. Jsou tam úplně jiný postavy. Jsou tam se takový ty, co byly ty Gunvald Larsson a spol, jako tam začnou vyšetřovat. A teprve ve finále se to propojí takovou formou totální náhody. Takový ty, že prostě ty lupiči ukradnou auto, který právě použil pachatel k vraždě. Jako já jsem to pamatuju a chci se zeptat, jak to na tebe jako působilo, když jsi teďka čet po těch letech. Tady ten, myslím, specificky ta náhoda. Tady přišlo, že to je... Že si ulehčili práci? Že si fakt ulehčili práci za fest, jako jo. Nebo to působilo tak jako McBainovsky, že prostě svět je plný náhody a tady to je realistický.
Takhle, kdyby ta náhoda byla jako, že ve Stockholmu se stane zločin a tady prostě dojde na druhém konci Švédska, dojde k vraždě a on to propojí jako náhodou, jo. Tak už je to moc, jako, to už tam přišlo jako docela fest velká náhoda a přišlo mi spíš, jak to kurva uzavřít, aby to nějak dávalo smysl, jo, ty dvě linie, no. Hele, my se asi teda dostáváme k tomu, jako vlastně k tomu ožehavému problému, který jsme inzerovali na začátku, a sice jak se změnilo naše vnímání těch knížek. Já se tě jenom zeptám, kterou knížku si od nich čet první v těch 80. letech? Asi Třikrátku bych řekl, že prostě to je nejpravděpodobnější, že rodiče měli takový ty zásadní Třikrátky a z toho jsem čerpal většinu informací a pak teprve jsem začal doplňovat a začal jsem hledat další věci. No a pamatuješ si, jak to na tebe působilo? Hele, jako, tak se to učil několikrát. Nebyl to taková ta láska jako 87. revír, protože je to hodně studený a hodně takový odtažitý, ale přesto mi ty věci bavily. A ještě byla výhoda to, jak ten komunismus byl všude kolem nás. Takže mi to nepřišlo tady komunistický, jako, jo, říká si, to je celkem normální, ano. Přesně, jako takhle, přesně, prostě to. Přesně k tomu jsem se chtěl dostat. Já teda jenom doplním, že já jsem čet, jako netypicky jsem čet jako první Záhadu zamčeného pokoje, kterou jsme měli doma. A nepřišlo mi to jako nic moc teda. Ještě navíc, jak je to taková ta jako jejich strukturálně nejzlomyslnější knížka, jak už jsem o tom mluvil. Vlastně ten, kdo skutečný pachatel, není dopaden a odsedí si to prostě jako člověk, který je napomáhá bankovním lupičům a prodává drogy, je to tak jako tak trochu jako svině. A taky zabil někoho, ale za to není odsouzený a je tam jako vtipná. Z dnešního pohledu přijde vtipná scéna, i ten Martin Beck za ním přijde a říká mu, vy jste zabil tam toho chlápka a čeká, že nebude vypovídat. A ten člověk úplně jako dychtí po tom, aby si mohl promluvit o zločinu, který opravdu spáchal. A sám ten Martin Beck mu říká, tak jestli nechcete o tom mluvit. Ne, ne, já o tom nechci mluvit, já si jinak mám pocit, že se jinak zblázním. Protože jako jsou proti němu důkazy v případě vraždy, kterou teda jako neudělal a za kterou je nakonec odsouzený, protože prokurátor, to se připraví Martin Beck, tu Záhadu zamčeného pokoje, taky zamítne, že to je úplná pitomost, jako jak to Martin Beck vyřešil a odsoudí ho teda za ten zločin, který nespáchal. Takže mě to nějak jako, jak je to trochu jako vyšší škola, sofistikovanější, vlastně je to nadstavba na té aktivky, tak tam nějak nefungovalo, to Švédsko mi přišlo divný, prostě asi já jsem to nečet jako taky ve správném věku. Ale potom, když tady začaly vycházet ta série celá, že to je začal vycházet, já nevím, v 85., 86., v takovém tom brožovaném vydání, tak jsem se toho chytnul a to se musím říct, že jsem tomu jako opravdu jako propadnul, protože jako ty knížky jsou velice, velice suchý, ironický a taky takový ten, je v nich hrozný jako penzum jako faktů. Jsou postavený hodně na faktech. A měl jsem takový pocit, že se to hodně rozvídám. Dneska, když existuje jako Google a Wikipedie, tak už myslím, že tady ten aspekt nepůsobí tak bombastickým dojmem na lidi. Protože když máš tu vědomost prostě jako za rohem, jako vlastně jeden klik od tebe, tak už si tolik nevážíš. Ale na mě jako to zapůsobilo jako velmi a musím říct, že i ten to věrohodné vylíčení těch policajtů, hlavně v té první polovině té série, i to jednání mezi nimi, že se vlastně nemají moc jako rádi, trochu se respektujou, ale trochu taky ne, tak to na mě, jako vlastně mi přišlo, že ty postavy jsou realističtější než u toho McBaina a taková ta, jako, jak jsem řekl, ta ironická potměšilost v tom stylu, která se čím dál víc jako v té sérii stupňovala, až to dospělo do nějaké jako šílený marxistický grotesky v těch posledních dílech. Tak tam mě jako tenkrát taky bavilo. A přesně jak jsi říkal, ty marxistický aspekty, ty ideologický aspekty jsem vlastně vůbec nevnímal. Protože když člověk čet magnetky, které byly každý týden v PNS, který nám dodával náš děda, který prostě jako je jako čet úplně jako bez nějakých jako bez ironie bez no jako bez průtokově vlastně jako nebo naopak průtokově jako potřeboval svou dávku čtení, tak prostě jako tady to byl celkem jednoduchý způsob, jak se opatřit, a takže vlastně to bylo všude kolem nás, takže to člověk vůbec nevnímal a přišlo mu to jako že jako normální, že tam pak ještě decentní celkem jako jasně. Jako proti tomu, co je kolem, jako ale to máš pravdu, samozřejmě já jsem
Mně přišlo trošku, jak jsem říkal, trošku suší než ty ostatní věci, že jsem měl radši takový ty nahláškovaný a víc dynamičtější věci. Ale ve chvíli, kdy tam přidali takovou tu švédskou makabričnost, jo, takový ty podivný zločiny a takový ty... Plus je tam dobře využitý... taková ta sociální kritika má jednu výhodu, a sice, že si ti dobře vytváří antagonisti. Hmm. Protože ty máš pocit, že ty hlavní hrdinové jsou v nebezpečí, jak vlastně z jedné strany mají to pachatele a z druhé strany mají svý nadřízený, kteří jsou tak jako nepřátelé. A musí z toho vyklíčkovat, takže máš pořád pocit takový ten... je to v podstatě klasická kriminálka s policajtama a zároveň je to drsná škola s soukromým detektivem, proti kterému stojí policie, přestože oni jsou její součástí. Jako jo. Rozumím. Takže o to bylo zajímavější toho, jak vlastně musí se snažit, jako nějak, aby vůbec mohli dělat svoji práci, jak to se s tím snaží vyjebávat. Zajímavý je, že ten Martin Beck je takový i vůči těm se nadřízeným takový, jako jděte do prdele, prostě, jo, že taky jako moc nesnaží být jako aktivní a nesnaží se moc být. On je tam trochu vysvětlený, že on se jako děsí toho, že za tu dobrou práci ho jednou povýšej na takovou funkci, kde bude sedět v kanceláři a vyplňovat oběžníky. Hmm. Takže ona je to trochu taková jeho sebeobrana, aby zůstal pořád v té komisi pro vyšetřování vražd a jako pořád mohl dělat tu práci, která ho vlastně jako baví nebo jako která mu jde nejlíp. Hmm. Takže možná, ale myslím, že to není vědomí, že on není prostě politický člověk, i když se tam v teroristech jako začíná teoretizovat o tom, že třeba by je mohl ten opravdu systém, že by mohl zachránit Mao Tse-tung. Jo. No a když si vzpomínám na ty postavy, tak je fakt, že ten Martin Beck je taková, že člověk si vzpomíná to Gunvalda Larssona, protože je taková výrazná postava. Ale ten Martin Beck sám jako výrazná postava moc není. Aha. Jo, ten je tam jako prostě, je tam ten tahoun příběhu. Ale zase říct, zároveň to postava, se kterou se můžeš totožně v tom smyslu, že je vždycky, jak má ten odstup, tak je vždycky rozumná, racionální a říkáš se, jasně, takhle chová se logicky, nepodléhá žádným jako emocionálním výkyvům. A ty si říkáš, jasně, ten postupuje rozumně. Takhle bych jako, kdybych měl tady ty fakta a jeho uvažování, tak bych takhle postupoval taky. Takže v tom jako je dobrý jako model detektiva. Plus mimochodem, jak jsme se bavili, teďka mi napadlo zpětně, o tom, jak jsou ty policajti idioti, nebo jak vlastně to ironický, tak třeba ten noční autobus má absolutně ironický konec v tom, že zjistí, že oni pátají asi prostě nocou knihu po pachateli a pak zjistí, že ten pachatel je napsaný jako poznámka, že ten mrtvý detektiv si napsal pachatel jako poznámku a každou zastrčil pod svou desku, tak se ho nevšimnul, jako jo, že vlastně... Je to tak, no. Takže od začátku jasný, kdo to byl, ale v podstatě nikdo se... Ale oni tu stopu nenašli. No, oni stopu nenašli, jasně to. Jo. Takže jako tohlensto, ta civilnost, jo, jako říkám, jako líbil se mi dneska samozřejmě dočtu, tak pořád oceňuju to tempo. To, že to má doopravdy, aspoň ty, třeba ten noční autobus, přestože to vlastně není tam téměř žádná akce, jo, je tam čistě to pátrání, tak to má takovou ten tah, jo, to, že tě to táhne, že tě zajímá, co bude dál, co zjistěj, každý má nějakou stopu, každý po něčem jde, pořád tam má něco, jak tam je těch podezřelých nebo těch stop, možná těch cest, je nějaký 8, tak každá ta stopa je zajímavá. A do toho ještě on, já nevím, pracuje takhle hodně, ale v tomhle tom pracuje s vyčerpáním hrdinů. Jo, že dost často dělá, nebo ve dvou věcech jsem si všimnul, že ty hrdinové jsou prostě už utahaný, že měli šichtu a teďka jsou odvolaný zpátky tomu případu, takže už pořád zívají, pořád si dávají tu kafe. A i ty z toho máš takový ten pocit toho stresu, jo, přestože tam není žádný tíkající hodiny, ale už jenom ta únava je tam prostě... Jo, hele, já bych jenom, jako takhle, vlastně začal, ty tady rozbíráš ten noční autobus a to mě vede k tomu, protože jako bohužel, teda musím se omluvit našim posluchačům, my tentokrát víme, jaká je nejoblíbenější kniha z té série, toho druhého, protože... No, my jsme se každé týka četli v té nové verzi tak 3 knihy, že jo? Takže to není zase jako... No, ale já jsem si... Dobře, já to řeknu. Je to... No, jak? Sorry, omluváme se. Ale klidně move, já to zatím típnu. Tady já jsem si myslím, že jsem típ... Zase, netíp na mobil, no, to je prostě můj problém. Omlouvám se našim posluchačům, že slyšeli mé zvonění. Tak jo.
Jo, takže my jsme v obou je to noční autobus. Ale já musím říct, že jsem si ten noční autobus vybral, protože jsem si pamatoval, že je to jeden ze dvou potenciálních kandidátů na nejlepší jako knížku z té série. Protože přesně jak to bylo, já jsem to totiž, kromě toho jsem četl v 80. letech ty knížky, tak já jsem si je potom zhruba tak před 15 lety dokoupil v antikvariátech a přečetl jsem si je znova. A z toho právě jsem si pamatoval, že ty první jsou takový jako první tři jsou takový komorní, suchý a neúplně záživný. Noční autobus a zmizelecký auto, tam se to jako opravdu rozjede, aniž by tam ta levicová ideologie ještě dominovala. Ale pak začne dominovat ta levicová ideologie a začne mít vliv na zápletku, na strukturu těch knížek, že už vlastně je zajímá spíš, aby ukázali, jak systém deptá obyčejné lidi a tlačí je prostě k různým činům, než aby to byla detektivka. Takže vlastně já jsem si ten noční autobus jako vytipoval a pak jsem si přečetl i to zmizelecký auto a ten noční autobus je jednoznačně lepší. Mně se hrozně líbí ta struktura, kdy vlastně každej, je to tak jako neřešitelný nebo jako zločin, který má tolik aspektů, že se vlastně každý z těch policajtů zaměří na něco úplně jiného a na konci se ukáže, že vlastně pravdu měli všichni. Že samozřejmě ta nejsilnější stopa je ta, po který jdou Beck s Kohlbergem. A sice stopa, co vlastně, že v tom nočním autobusu, aby jsme jako tak jako trochu nasnili zápletku, zemře její spolupracovník, jeden z policistů. A vlastně oni od poloviny, ve chvíli, kdy opustějí teorii toho šíleného vraha se samopalem, tak začnou pátrat po tom, jestli náhodou ten Stenström, ten, co byl zavražděn, ten policajt, jestli na něco nepřišel. A ukáže se, že on si zabýval takzvaným případem Tereza, což byla nymfomanka, starý prostě pomník nevyřešenej, která byla zavražděná. A vlastně je to pátrání o tom, co vypátral on. Jo, oni jdou vlastně po jeho stopě. Jdou jako v jeho jako krocích. A všichni ostatní, každý si z těch policajtů z toho týmu si veme nějakou jako jinou stopu a jde po ní. A na konci se to vlastně všechny ty stopy složí do jednoho obrazu. Vlastně každý, žádná ta stopa nebyla zbytečná. I ten převelenec z Malmé nakonec najde tu poznámku, o který jsi mluvil, pod psací deskou na tom psacím stole. Jako, kdyby to našel dřív, tak by to bylo samozřejmě daleko lepší a ten vrah by mohl být chycený daleko dřív. Ale není to tak a on přijde trochu s křížkem po funuse, ale byla to, opět, šel po správný stopě. Jo, akorát přišel trošku, jako, přišel trošku pozdějc. Takže já si myslím, že i z hlediska struktury je ten noční autobus vlastně nejlepší. Protože to zmizelecký auto, tam už se hodně pracuje s momentem náhody a vlastně i ten vrah je tam dostanou ho tak, že prostě on jim uteče, je to prostě libanonský, ne terorista, nájemný vrah, a uteče a oni říkají, no tak jako asi ho nikdy nechytíme, ale zase na druhou stranu on si myslí, on neví, že jsme ho odhalili, takže je možný, a jelikož umí švédsky a takových nájemných vrahů není mnoho, tak je možný, že se někdy jako vrátí, aby že ho sem někdo prostě vyšel na další zakázku, což se v závěru opravdu stane a oni ho na letišti jako se s ním dostanou křížku a odbuchnou. Takže a to je vlastně jako náhoda, že jo, prostě jako že jemu někdo zrovna dal další zakázku a on sem, já nevím, po pár měsících znova jako přiletí, takže není to uspokojící, ale jako proč jako mluvím tady o nějakým nájemném vrahovi, když prostě je jasný, kdo je pachatelem v celých těch 10 knížkách. Systém. Kapitalismus. No dobře, tak si kapitalský systém, co spojili naše dvě stopy, tak to spojíme do jedné tý. Já teda ještě, abych dokončil k tomu, jak jsme to četli, tak jak jsem říkal, já jsem si to přečet asi před 15 rokama a ani tenkrát mi ta levicová ideologie nevadila, protože vlastně jsem ji někdy v tom roce 2010 vnímal jako takovej relikt minulosti. Takový to jako, je to takový dojemný, jak taková vzpomínka na ty komunistické časy, marxistické časy dávno minulé.
No a když jsem to čet teďka, tak mě to docela sralo. už to člověk dokupuje. A hlavně si říká, jako, jak se na ně musí dívat jako třeba policajti ve Švédsku, jestli prostě zapojí člověk, dřív to člověk právě jako ty knížka v realitu, takhle to v tom Švédsku chodí. A teďka se čte a říkáš si, tak kolik z toho je prostě popis věcí, a kolik z toho je vlastně jejich jako čistě agenda, jako třeba Švédsku byl v té době ráj na zemi, tam všichni tancovali. Prostě. To asi nebyl, ale prostě je vidět, že oni vlastně o tom mají jejich hlavní jako vědomost o tom systému pochází z různých, jako žurnalistická, pochází z různých statistik, z různých prostě dat a novinových článků. Jasně, jasně. A to tam jako, hlavně v těch novinách, to tam jako chrlej a na tom vlastně stavějí obžalobu toho systému. A mimochodem, celý ten příběh má prostě dobrý konec, protože Sjöwallová ke konci života přestala být marxistkou. Takže jako pozor, ale socialistkou je stále, jako, no, byla stále, jako, ale marxistkou už ne, jako, s marxistem už... Takže hepáč, všechno už dopadlo. Jako, hepáč po všech stránkách. Ale mimochodem mě strašně zaujalo, že vlastně, když jsem měl tu dvojici, jako, takže ten, když jsem četl ty věci od toho Vála, tak vlastně ty věci nebyly moc dobrý. Jo, ani jedna, jako četl jsem ty scifárny, četl jsem prostě ten, myslím jsem, že všecko, jako v té době byl jsem. A ani jedno se mi nelíbilo. Když to jsme společně, tak to najednou bylo, ne, jako možná tím tématem, možná to bylo prostě tím, tou stručností a tou úderností, že se nemohu tak vykecávat. A zajímavý je, že když on umře, tak ona vlastně sama nikdy nic nenapsala. Měla ještě další dva partnery. Ona o tom prohlásila, že jí psaní přijde jako hrozně osamělá činnost, že by to jako, že jí to prostě nebaví psát sama. Takže se našla další dva chlapy, se kterým, to je divka, to je prostě strašně jako, se jí psala prostě, a s jedním dokonce pokračovala prostě napsat jednoho Martina Beka dalšího, jako jo, nějaký dánský případ to byl, jo. Ale nečetl jsem to a nevím, taky jestli ne. Tak možná to u nás vyšlo pod nějakým tím. Ale... U nás, myslím, vyšla tady jiná knížka, žena, která se podobala Gretě Garbo. Jo, a taky psal s někým. Jako to napsal taky s někým. Ale. No, takže prostě to je... Jo, takže prostě rozhodně ona byla ta... dokonce bych řekl, že ona z těch dvou byla jako lepší, jako rozhodně zjišťovat. Kdybych to... Že se nečíst ty její solový věci, tak třeba by se tím taky stojí za pět, jo? Že vlastně... Třeba to bylo opravdu, jako, třeba to fungovalo jenom jako unikátní kombinace jako dvou prvků. No a potěž jako taky někdy se vyjádřila, že odsuzuje současnou skandinávskou detektivku, že tam moc lásky a vztahů, že to jsou knížky pro holky, jako jo. Což říkám si, OK, dobře, komunistka, budíš, jako jo. Tvrdá marxistka. Ale vkus má, jako jo, zase, jako jo. Takže žádný vztahy, žádná láska, prostě jenom jako tvrdá akce. Jak jsem tady rozebíral ten svůj jako postup při tom čtení, nebo vlastně proměnu toho vnímání těch knížek, kterým prošlo vlastně od 80. let, tak jsem si vlastně jako musel položit otázku, který ten dojem je správný, protože člověk má tendenci říct si, no jasně, správný je ten dojem, který mám teďka, že jo? Správný, jako který ten dojem by měl člověk upřednostnit, takhle. Nejde o správnost, nebo to, který by měl upřednostnit. A člověk si řekne, no jasně, teďka to vidím jako, teď se mám zkušenosti, načet jsem toho víc, teďka to vidím jako nejrealističtějc, to, jaký ty knížky zřejmě jsou. Ale já bych s tím možná, jako sám se sebou bych jako polemizoval, nebo nevím, jaký ty na to máš názor, ale v podstatě možná jako ten vjem z těch 80. let, kdy vlastně ty knížky na mě měly úplně jako největší impact, je ten jako správný. Takhle, já si myslím, že všechny ty dojmy jsou správný, že to je vlastně jako, že v každý době máš nějaký na to pohled, každý po něm, co vidíš, takže v tom okamžiku, protože starý Štěpán Kopřiva je jiný než ten současný Štěpán Kopřiva, takže prostě pro něj to byl jako ten správný. No dobře, ale co když ty dva Štěpány Kopřivové jsou natolik, jako vlastně si jsou v rozporu navzájem, tak ten dojem je mrtvej, takže ty už prostě nemusíš, jako ten už skončil, ten už je kaput. No jasně, no dobře, no, ale, jako, ale ten jeho názor jako nějakým způsobem přetrvává, že jo? Tak nějak tě inspiroval, něco, něčemu tě popíchnul, takže rozhodně jako, hele, já nevím, možná nezná, že to myslí, to je správný, jde o to, že tě v určitý době tě to jako nějakým způsobem dodalo to nějaké informace, dodalo tě to nějaký pohled na svět, nějak tě to ovlivnilo. A ty jsi se z toho pak jako
poučil a šel dál, jestli se vyvinul z takového dokonalého, skvělého jedince, jak mu si teďka, jako jo. A ne, nechci půjčit peníze teďka, jako svůj větší, jako. Takže prostě, to je, taky uměl to platit to samý, že jo. No, proto se na to taky ptám. Já totiž vím, že tvoje manželka teďka někam napsala nedávno, že vlastně má nějaký knížky, které velmi ovlivnily a že je každých 10 let jako pročítá znova a znova. Jak na ní jako působí v tom konkrétním časovém věku. Jako ano, věku. Že pokud najde něco jiného, pokud tam objeví nějaký jiný styčný body a tak. No, tak to protože je... samozřejmě jsou filmy a jsou knížky, který člověk s různým věkem vnímá jako různě. Například jako jenom takový úplně nejočividnější příklad pro mě je třeba Divoká banda Sama Peckinpah, slavnej prostě revizionistický antivestern, kde teďka daleko víc vnímám stáří těch hrdinů a to, jak jsou prostě tím měnícím se světem okolo nich zatlačený do kouta, ze kterého vlastně vede cesta jenom přes ty hlavně těch revolverů. Jako nikam jinam už jako nemají kam jinam couvnout. Což jsem dřív nevnímal, když jsem to viděl prostě jako mladý kluk. Tenkrát mě bavilo, že to je prostě jako naprosto brutální mazec. Ale u těch knížek asi by si samozřejmě, ono i v těch knížkách, co čteme my, tak vlastně tam najdeš nějaký jiný pohledy a vlastně vidíš tam, budeme se bavit o Johnu D. McDonaldovi, kde je taky, nebo jak jsme se bavili o tom Lawrence Blockovi, kde vnímáme takový ty aspekty toho stáří, toho, jak ten hrdina prostě, ten svět se kolem mění, že jo, tak to, což bych taky asi dřív nevěděl, jako neviděl tím způsobem, jo, protože bych vnímal takový tu, takhle, co si vzpomínám, jak v dětství jsem byl nejvíc na kozy. Když tam byl nějaký sex v té knížce, to bylo pro mě důležitý, hodně důležitý, jako to prostě jako, to je tehdy jako dostatek pornu, to není jako dneska, když máte všude jako, prostě kolem vás se válí, ne, člověk musí asi fakt jako dřít a vidět v té knížce, na které straně nějaký ten erotický popis, jako jo, obvykle spočívající v tom, že někdo sudal pod prsenku, jako, to bylo maximum, co člověk mohl mít. Takže to bylo to, pak samozřejmě ta akce, nějaký ty hlášky, že jo, člověk šel po takových těch jakoby blízkajících předmětech. A potom začal jako vnímat i další věci a teďka vnímá to, jak ty hrdinové stárnou, jak jde všechno do hajzlu. Jako, takže od nadrženosti k impotenci je tvůj duševní vývoj, dobře. Já prostě jako samozřejmě mluvím z toho hlediska hlavně o té levicové ideologii v těch knížkách, která může lidi nebo potenciální čtenáře odpudit a já musím říct, že mě vlastně jako nesere ani ta levicová ideologie jako taková. Mě spíš sere, jak tupým způsobem je tam prezentovaná. Protože já mám rád prostě knížky, které, když ten autor má nějakou ideologii, která, jako se kterou se nemusím shodovat, ale dokáže jí prostě mě nacpat zajímavým způsobem, aby mě znejistil, nebo aby mě donutil si říkat, moment, co vlastně se teďka, jako co se vlastně teďka děje. Jo, jako typický příklad, na který jsem musím říct při těch teroristech hodně myslel, přestože je to autor, který je na úplně opačným konci spektra a vlastně nemá s detektivkou vůbec nic společného, je Robert Heinlein, který rád tu svoji jako ideologii balil do zajímavých jako atraktivních příběhů. Jako asi jeho nejslavnější věci samozřejmě Hvězdná pěchota, kterou potom Verhoeven jako fantasticky sparodoval. Ale vlastně základem té Hvězdní pěchoty je koncepce, co kdyby o státu nebo o řízení společnosti mohli rozhodovat jenom lidi, kteří pro ně něco obětovali. Jako třeba vstoupili do armády a nasadili svoje životy. A ty ostatní by neměli nárok, ostatní by neměli volební právo. Co kdyby jako opravdu jako o té společnosti by rozhodovali jenom lidi, pro který je tak důležitá, že pro ně něco obětujou. A ty to čteš a říká, a ještě navíc, jak ten Heinlein do toho jde, ještě ta Hvězdná pěchota má navíc takový ten military sex appeal, že jo, hodně vlastně z Hvězdní pěchoty vyrost celý subžánr space military opery. Má takový ten, a navíc ten Heinlein má neuvěřitelný vypravěcký charisma, ten tě válcuje. A ty seš tím tak jako trochu vlečenej a trochu se spíráš, vlastně seš to takový nejistý, vlastně říkáš, moment, tady to všechno zní hrozně logicky, ale jako já si to tak možná asi tak úplně nemyslím, proč jako, co se vlastně teďka jako děje a než jako odhalíš
takový ten jeho trik, že vlastně to, že někdo obětuje něco pro společnost, ještě neznamená, že tu společnost bude dobře řídit. Takže jako vlastně než ti to, jako, to jako dojde, vlastně, jak, co na tebe hraje zábaďůru, tak prožiješ velice jako zajímavý okamžiky. A zajímavý okamžiky jsem při čtení Sjevalové s Valem prostě nezažíval, protože ty to do tebe hrnou tupým nástrojem až jako primitivním pomocí prostě monologů částečně jako zblbšťování postav, který prostě jako zastávají ty špatné ideologie. No, jo. A navíc jako dogmata a nepravdy a tendenční projevy tehdejší doby. Tohle všecko, ale vlastně nic na tom není jako zajímavého, jenom prostě tě mlátí do hlavy kladivem a nesnaží se jít na tebe nějak jako zajímavý, rafinovaný. Prostě doufají, že tě přesvědčí tím, že ti to tam vyblijou. Že tě názorný příklad ti ukážou, jak je kapitalismus špatný. Koukněte, jak to schytal, jak on tady ublížili. A jestli, když jsem četl tu Safasku besty, tak jako ano, ty emoce tam jsou, jako prostě ve chvíli, kdy ho tam jako zavřou mu manželku cukrovkářku, která prostě do vězení, prostě divně chová, ale tam umře a teďka ještě mu seberou dítě, takže vlastně říkáš si, jo, jako chápu toho člověka, ale je to takový jako, fakt je to prostě, valí ti klíny do hlavy, no. No, jasně. Ale je to... Ale to kladivo, kterým ty klíny zatloukají, je neuvěřitelně tupý. Kladiva jsou tupí, jako to je smysl kladiv. Jako to je... Dobře, tak ho používá, dobře, tak to přirovnání se moc nepovedlo. Používá ho velmi takovým jako nerafinovaným způsobem. To tak teď jako, můžeš, že jako kladivo teď můžeš. Jako, přemýšlím, jak se dá použít rafinovaný kladivo, jako, ale jako, víme, když co si chtěl myslet. Když zatloukáš nějaký zvlášť vychytaný hřebíček, tak musíš s tím kladivem pracovat hodinářsky, filigránsky hodinářským způsobem. Máš příklad divat, ty nevíš, kterým praštíš. Jako. Ale jasně, jako, samozřejmě hraju roli taky to, jak moc seš fanoušek té teorie nebo té teze, kterou ti u toho předkládá, že jo, to ve chvíli, kdy seš jako pravicovej a on ti předává pravicovou teorii, tak říkáš, tak to asi něco, to bude mít pravdu, jako. Ale přiznám se, že ať jsem jako pravičák, tak i mě to sere trošku takový, když už mě podceňuje autor a taky to do mě jako hustí a říká se, a to není úplně jako úplně pravda, jo, nebo já se jako ano, jsem pravicová a nejsem idiot, jo, to zase neznal, jako nemusí se mu takhle jednat. Ale protože vlastně je to stejný na všech stranách, ale člověk samozřejmě má, tak nějaký myšlenky máš radši. Stejně jako s nějakýma příběhovýma zvratama. Určitě, tady ta jako nějaká příklonnost k nějakému pohledu na svět je jako neodiskutovatelná, jo? To s tím já souhlasím, jenom mě trochu mrzí, že na to nešli trochu chytřejc. Protože si myslím, že třeba zrovna ta kombinace v tom, ta rovnováha mezi tou politikou a zápletkou v tom nočním autobusu je celkem jako ideální. A i vlastně i v tom zmizelém nasickém autu. Jo. A ono taky tam můžeš brát to, že byl ten válka Vietnamu v té době, takže to všichni byli angažovaní až na půdu. Za další, fakt netuším, jaký to Švédsko bylo, ale ono občas, když člověk čte, jsem četl nějaké typy z Irska z 80. let a říká si, ty vole, tohle to, jako je, to je nedávno, to jsem ještě, jako, to už jsem byl, tu jsem měl pubertu za sebou a tam se tam vybuchují auta, vlastně pořád sami to střílí, takže to je takový, takže občas jako i v nedávné minulosti se mohly dít věci, které byly hodně podivné a hodně jako prostě takový jako... O tom já vlastně nemluvím, no. Já mluvím o jejich... Jo, jako, ale říkám, že mohla... Teta, pohledu a stylu. Teta načuřenost mohla být jako ničím opodstatněná, jako, že tam fakt mohlo být takový ten hněv, který je pochopitelný, jo. Ale jako jo, uznávám, ano, až byli ideologický, jak chtěli, tak mohli být jako... Mohli to dát líp jako trošku a mohli se mít 10 skvělých knížek místo, dejme tomu 3-4, jo, prostě to je. Jo. Ale buďme rádi aspoň za to a hlavně jako to, že jako nastartovali tu nordický noir, jo, že vlastně jako vytvořili... i to jim chceš přičíst jako ke zlu, jako to jako... Ale ne, jako tak prostě jako vytvořili žánr, jako prostě přesto, že s tím žánrem nesouhlasím a nelíbí se mi moc, kam došel. Ne, určitě, oni se trefili prostě tou kombinací přesně, nejen začátku vypadalo, že se netrefili, pak to vypadalo, že se trefili jenom prostě do toho švédského zeitgeistu, ale o desítky let později se ukázalo, že se trefili celosvětově. Jo, že vlastně oni z toho teda
jako moc neměli jako prachu, že jo, protože vlastně se to začalo to jako kopat finančně až po té válově smrti. Mm. A tak vzpomněla, ona měla víc peněz potom pro sebe. Jako to možná i v tom jejím přerodu z marxismu hrál nějaký. A měl dost peněz, aby se z ní stala pouze socialistka. Jako, kapete si nejsou úplně špatný, jako nebudu úplně jako couvat, ale prostě... A pak, že korupce nefunguje. korupce je skvělá. Jo, ale je fakt, že prostě, když o tom přemýšlíme, čím více bavíme, tak tím víc začínám mít pocit, že dáváme dohromady takový ty základy toho pro začínající spisovatele, jak by měli psát úspěšné detektivky. Hmm. A to je mít tam policajty, nemít tam žádný přirovnání, ani prostě jako ani metafory, jo. Mít to takový, co jaký ty sociální hodně a takovýhle prostě temný a bizarní vraždy. A co tam ještě? A hlavní hrdina měl smrkat pořád. Nebo ne, takový ten hrdina měl schytávat, jo. Takový prostě ten severský styl je, to je přijde to, co mi vrtá, proč je u nás ten severský styl tak populární. A on je populární všude, ne? On je populární všude právě, jako, no. Takže vlastně, a podle mě je celý fór v tom, že my pořád sázíme ty soukromé detektivy, které jsou pase, protože jsou nevěrohodní v našem prostředí. Jsou takový jako, že starší generace má problémy se soukromým detektivem jako s postavou. Jo, že mu to přijde ještě nevíc zvláštkující, že jo, to je takový ten marlovský styl. Lidi si přečtou rádi nějaký starý z 40. 50. let, ale když se lidi snaží naroubovat do současnosti nebo do dávnější minulosti, tak to neberou, protože to je, proto možná funguje kapitán Exner a nikoliv prostě Ota Fink, jo, u nás. Protože kapitán Exner je sice jako děvkář a sexy prostě a je jako i ten, ale je to policajt, takže prostě má ten systém za sebou a systém lidi věří. Přestože to vlastně policajt jako chováním, ani jako postava to jako policie. No, říkám, mě to nezajímá tohle z toho, jako se tady se děje, kreďte si, co chcete, jako mě zajímá jenom teda vražda, jako to. Jo, takže jakoby, podle mě to je taková ten, pokud budete psát pro starší generaci, tak jako jde, tak pouče se z toho. No, ale zase na to dostanu, rozumíš, trend nevytvoříš tak, že budeš napodobovat to, co dělali ty před tebou. I Sjevalová a Valo prostě jako se musel začátku potýkat s tím, že typické čtenářské detektivy jako jim to vraceli a nechtěli to. Trend musíš ho vytvořit, nestačí jako dávat dohromady, lepit dohromady nějaký jako věci, které byly předtím populární. Musíš jako přijít s něčím, musí přijít s něčím novým. Jo, a možná se z toho dají vypozorovat nějaký jevy, který prostě, a zase, nebo to pro koho píšeš, lidi se stále mění, že jo, vlastně, jak si říkáš, že oni psali, že ty první knížky jako odmítají číst právě ty klasický čtenářský detektivek a vlastně jejich základnou byli právě levičáci na školách, jako jo, takže oni prostě byli, původně to byla četba pro mládež, jo, takovou to prostě bouřícím se mládež. Takže teďka to už je taková jako... Dneska je to pro naše posluchače, to znamená pro důchodce. No ale já rozhodně doufám, že jsme potěšili všechny komunisty, co nás poslouchali, že jsme to jako prostě zase něco nebo, měli pro nebo ně. Nebo aspoň marxisty. Jo, jsme marxisty, jako to. A že nás budou poslouchat i dál, protože ta základna je tady evidentně velká a že bychom jako měli... Já, Jirko, nesli... Zaspíváme internacionál na konci, jako že bychom si... Neslibuj to... něco, co nemůžeš splnit. Ale ještě určitě budu, já mám tady nějaký... Máme tam ještě nějaký komunistu, ne? Jako no, vlastně. Ale už jako... Už tam dochází. Už krabeme prstíčkem na dně tabatěrky. To je nějaký ruský třeba, že se mohli toho... Ale nikdy nám to doporučuje se dělat Marie Majerovou a prostě Gorkýho a tyhle jste jako ty autory, že bychom to rozdělili. Že takže jsme... to načteš. Always, jako no, tak... No nic, dobře, zůstaneme radši u těch detektivek. Dobře. Takže u detektivek zůstaneme i v následujících dílech, které se na vás v nejbližších týdnech budou hrnout. A pokud chcete, aby se hrnuli i nadále, tak nás lajkujte, doporučujte, sdílejte a pište nám. Odebírejte. Můžete se poslouchat na třech různých podcastech. Můžete poslouchat na YouTube, na Spotify a ještě někde jinde, na Apple. Na Apple a ještě teda na Google podcastu a potom, jako někdo mi říkal, že nás poslouchá přes české podcasty, což nevím, jak jsme se tam dostali úplně, ale no, jako jsme tam taky. Já jsem chtěl doporučit, aby až to poslechnete na YouTube, jak se můžete poslouchat znova na Spotify a pak ještě se může poslouchat 4x. To nám dá úplně jako falešnou představu o tom, jak máme... to je jedno, budeme šťastný, to je důležitý, jako jo.
A o tom jde, o socialismus je o tom, aby se byli šťastný. Já myslím, že mají si ho, aby s tou nesouhlasila zásadně. A jsme všichni šťastní a jdeme tancovat s policisty jako na louku. Tohle je prohnilý kapitalismus. Jako, jo. Ten, a ten vede k čemu? Ten vede k vraždám. Tak jdeme zabíjet. Mějte se. Čau. Ahoj.